No. Já myslím, že Amanda je dobře. S Jamesem. Takže číslo baráku to nevím, ale prostě to ten druhý, ten vzadu, no prostě. My jsme se minulý týden s Otou ve čtvrtek dívali na Šedé dvojku na dokumentovátek. Tak tohle není plakát, ne? A byla tam asi, já nevím, skoro 5-metrová krajta. Už vyjíždí na druhé straně. A sežrala antilopy. Nebuj se, ale... A přitom pojídání ta antilopy... Hej, on má úplně boží metalízu. Profi herec, ne? Amatér to je, vyložený amatér. Jasně, že jo, to je, že on hraje...